Krásný den, já vás všechny zdravím u nového vlogu. My jsme tady s Nelinkou vylezli skoro k Náchodskému zámku, zatím jsme tady takhle u lesíka a jdem si dát oběd a přijde mi tady takový kouzelný, tak jsem si říkala, že začnu vlog a ukážu vám to. Uvařili jsme si včera večer kinu a udělali humus. Máme tady spoustu zeleninky a to bude mít pak asi i na večeři nebo na odpoledne, takže to by nám mělo zbýt. A tady máme trošku tofu, takový koule, to už jsem vám ukazovala možná minule, to jsou od Lindy McCartney. V Tesku jsem je kupovala, stejně tak ty řízečky, to jsme zkoušeli nějaký jejich nový věci. Takže se tady takhle piknikujeme s takovýmhle nádherným výhledem. Plným bříškem vyrážíme kouknout tady na oboru, jestli tam budou nějaký zvířátka. Tamhle už jsme nějaký zahlídli, tak snad se nás nebudou bát a neutečou. Ahoj. Jsou nějaký malinký, ne? Dneska už je otevřená i zámecká zahrada. Tak jo, vezmem to. Jasně, křížem krážem. Jsem to stříhaj, aby to mělo takovýhle tvar. Lezeme s Nelinkou z věže, to jsme šli poprvé, přitom jsme tady byli už tolikrát. Ty schody teda dolů, to je překvapivě lepší než nahoru, protože nahoru bylo vidět, jak prosvítají všechny možné jako škvíry a díry a to mi úplně nedělalo dobře. To teďka cestou dolů není vidět, výhled tam byl krásný. A dám se kouknout, jestli už vylezli medvědi. Nelča spokojená, zase mi zdrhá. Trošku tady fouká, ale jinak dneska je teda krásný den. Je skoro 6:30 a my teprve teďka s Nelčou vyrážíme domů. Myslím, že jsme si to moc užili. Já jsem měla, co se tam sněš. Já jsem měla tenhle den takovej náročnější pracovní, takže jsem se moc těšila, až si tenhle ten den užijem takhle s Nelinkou spolu. Máme auto pěkně vyhřátý, tak musím už nastartovat a jedem. Krásné dobré ráno s ovesnou. Zamíchala jsem si k vločkám i protein, hlněný semínka, trošku sojového mlíka. Tady mám nektarinky, borůvky, mandlové plátky a moje máslíčko, takže se jdu krásně nasnídat. Čekám, když mi teďka trošku stráví snídaně. A říkala jsem si, že vám povím, co jsme dělali s Nelinkou včera, protože jsme Nelinku odvezli k babičce a měli jsme den pro sebe. A já jsem se rozhodla ani nevlogovat, aby jsme si to fakt mohli užít, protože mám pocit, že teďka jsme na sebe toho času tolik neměli. A prošli jsme se po Hradci a dali jsme si oběd. To byla taková naše první zastávka. A pak jsme šli do Decathlonu, kde jsme si chtěli nakoupit naše dárky k výročí, protože jsme měli v týdnu 8 let a nejdřív jsem jako rodině na rovinu říkala, že fakt jako nic nechci, ani žádnou drobnost, nic, že nepotřebuju a že bych to právě využila na něco, co pak užijeme společně a získáme s tím třeba nějaký zážitky a tak. Takže jsme si koupili helmy na kola, aby jsme mohli jezdit trošku víc a teďka jsem se fakt jako bála, jela jsem spíš vždycky po nějakých polňačkách a po silnici ne. Myslím si, že by to snad mělo být povinný jako na silnici, kde jezdí auta, protože já vždycky, když předjíždím někde ve městě nebo ještě mimo město nějaký cyklisty a nemají helmu, tak si vždycky říkám, že prostě proč, jakože už jsem vlastně dospěla do bodu, kdy mi je úplně jedno, že v tom vypadám hrozně, ale je pro mě nějaký zdraví a bezpečí důležitější. A taky jsme si koupili 50-litrový batohy, a protože bychom chtěli letos vyrazit prostě po nějakých kempech s Nelinkou a třeba na týden, na nějaký jako čundr a tak. A zjistili jsme, že vlastně žádný jako takový zavazadla, kam toho hodně nacpem a zároveň, aby nám byly fakt pohodlný, nemáme. Takže to jsme se takhle nakoupili. Trošku jsem ztratila niť, ale už vám to vám ještě chtěla říct. A to, že byl pro mě velký zážitek i návštěva velkého Teska, protože mají tam strašně velkou nabídku těch veganských věcí. A
kromě takových těch značek jako různých sýrů, jogurtů, Alpro, já nevím, Garden Gourmet a tyhle ty další věci, které jsou už teďka na hodně místech, tak mají i spoustu nových svých věcí, chlazených, mražených a nanuků, takže to jsem úplně koukala, že se do něčeho takového pustili. Jsme teda zkusili jenom jeden, protože jsem byla přejezená ještě po tom obědě, a to s bílou čokoládou a víš, takový smetanový s jahodovou jako náplní, nebo takyma těma proužkama, určitě to znáte i z nějakých jako konvenčních značek. Tak to mi přišlo fakt dobrý, mě tam i kornouty různý jako tak prostě zmrzliny, ne jako nanuky. A i jako jiný značky než od té svý, a fakt jsem si říkala, že jsou hustý. Pak mě teda trošku naštvalo, jsem si chtěla nakoupit ovoce a zeleninu a tam skoro nic neměli, ale jinak z toho jsem byla nadšená. A co jsem teda hlavně doufala, že tam se ženuje tuňák od Garden Gourmet ve skleničce. A to teda musím říct, že fakt peckám, jsme to hnedka ochutnali, jsme přijeli domů a všechny jako, nebo většina různých náhražek jako masa, koulí, burgeru je podle mě fakt hodně věrohodná. Ale tohle bych vsadila boty za to, že je to úplně stejný jako tuňák, jako kdysi chutnal. Samozřejmě už jsem ho teda neměla 7 let, takže asi to je hodně zkreslený. Ale je to strašně povedený a fakt jsme z toho byli oba nadšení. Já to musím pak dát ochutnat mamce nebo někomu, kdo občas jako si tu nějaká dá normálního, protože já bych fakt vsadila boty za to, že je to úplně stejný a úplně to, úplně mě to vystřelilo. Takže to jsem chtěla dát jenom takhle pár tipů. Já už nevím, co jsem říkala nebo ne, protože já jsem se tady furt do toho zamotávala a už to natáčím asi na 50. Ale jdu se dát teďka trošku dohromady, ranději s Megankou venku, protože a potřebuje jí trošku vyvenčit, než vyrazíme na kola, a protože ona pak tady jinak trošku vytrapuje, ale myslím si, že 2 hodinky zvládne, když právě bude předtím trošku utahaná, a my chceme s Randou jet jako do pekla a ještě asi trošku dál, to je tady taková jako známá docela cyklotrasa a uvidíme, kolik toho ujedeme. Nedáváme se žádný úplně jako velký cíl, spíš máme nějaký časový trošku dneska limit a pak ta cyklostezka vede až do Náchoda, až do Polska, do Kudovy, takže to doufám, že někdy v budoucnu pak taky zajedem, protože to je prej moc hezký. Bylo to naprosto skvělý. Já jsem vůbec nevěděla, že to tam je takhle krásný. Já si myslím, že jsem nikdy dál než v pekle nebyla. A úplně jsem si přišla jak Alenka v říši divu, protože jak se zajela za to peklo, tak byla fakt krásná cesta, bez aut, hladká a bylo to hezký. Zpátky jsme teda vraceli takovou lesní do kopce, tak to jsem chvilinku jako držkovala, ale zvládli jsme to. Vyšlo to asi na nějakých 16 kilometrů, což není moc asi na kolo, ale mně přišlo, že nám to úplně jako s těma kopcema a s tím, že ještě moc kondičku nemáme, stačilo. Teď už tady začínám chystat oběd, Randa si vaří brambory a vzal si včera v Tesku nějaký ty řízečky, oni tam totiž to měli docela dost i v nějaký slevě kvůli asi datumu spotřeby. A já tady mám zbyteček těstovin, jaký to jsou, cizrnový, takže to uvařím a smíchám si to taky se zbytkem toho tuňáka. To jsem měla i včera k večeři a bylo to strašně dobrý. Já už jsem tady k tomu čuchala, ale přemlouvám se, abych neujídala, protože jinak už mi na oběd nic nezbyde. A já to prostě furt nechápu, že udělali něco takhle věrohodného. Randě dneska bude zkoušet tady ty jakože kuřecí stripsy, to vypadá docela pěkně. A ještě jsme vzali tady nějaký alá masičko, oni to měli tam toho spoustu. Prostě myslím si, že si vzali docela velký sousto, ještě na to lidi tolik nejsou zvyklí a končila tomu trvanlivost. Za mě to bylo takový docela nedochucený, to Randě už měl včera k večeři, ale jemu to chutnalo, takže proč ne, a tak za to 20 to by bylo hřích to nevyzkoušet. Takhle krásně to vypadá, už se na to moc těším, tady jsem si dala ještě trošku takovýto avokádovýho drezinku od Hellmann's, myslím, že jsem vám ukázala, nevím, jestli v tomhle nebo v minulém videu, a ještě s ním Randě aspoň jeden ten řízeček, jsem zvědavá, jaký budou. Klidně mu dávám 8-9 z 10, je to možná málo slaný, ale
Oni asi počítají s tím, že si to může každý doslet lepší než přesolený. Konzistencí a tak dobrý, no a prostě když obalíte, tak je dobrý všechno. Nevím, jak budu červenej teda. To jsem taky zvědala. Já si myslím, že bude červený jako ten minulý. No snad jo. Já jsem vyzvedla už Nelinku u babičky a stavili jsme se pro melon, tak doufáme, že bude dobrý. No tak ten je, viď? Ten je dobrý. Tak se dáme tenhle menší a ten větší se necháme na zítra, jo, třeba? Jo, a pak se ho třeba i dáme. Tak jo. Ten se mi taky líbí. Mami, se stavíš na chvilku to kajení a se chci, já si ochotnit. Tak jo. Teplo. No to teda je teplíčko na sluníčku, je úplně krásně. My jsme se teďka namelounovali a jdem na zahrádku. Potřebujeme to tam trošku všechno okopat, vyplít, ale to není úplně to hlavní, co dneska chcem. Chci začít sázet ven rajčata a papriky. Je po zmrzlech, který teda nepřišly, ale přece jsem radši čekala, protože jsem měla strach. Ještě těch rostlinek je tolik a člověk si s ním dá takový práce. A začneme pomalu teda, protože je furt teďka velký sluníčko, tak spíš k večeru, ale nějaký ty věci, které můžeme tady schovat ještě do stínu, nebo už začne na ně padat stín, tak s tím začneme. Určitě první, co tak chci dát, ten papriky, protože ty se už podle mě pár týdnů úplně zasekly a nerostou. Mají malý kelímky, ale už jsem na ně neměla víc prostoru, takže doufám, že to rozdýchají venku. A pak máme teda spousta rajčat, ať už do truhlíků malý, nebo tady do velkých truhlíků tyčkový, tak i ven chceme jich dát spoustu, takže uvidíme, co stihneme dneska a pak doufám, že během příštího týdne to když tak nějak doděláme. Já už jsem to teda asi říkala, jo, ale já jsem úplně hotová z toho, jak mám letos krásné jahody a teď jsme se s Nalčou všimli, že už tady jsou dokonce první zelený a to je dneska 15. května, myslím. A teda i tady ty v záhonku kvetou úplně božsky. Hrášek se taky zvětšil, bramburky tamhle taky rostou, tak mi to jdem trošku okopat. To budou bez jahodky třeba už za měsíc. To možná i dřív. Dneska se vynahrazujeme nějaký ráno, spíš takový víkendový, který jsme společně nestihli s klidnou snídaní. Udělala jsem pohankový wafle, tady máme spoustu ovoce, dali jsme se i s mým čokoládovým máslíčkem, ještě máme rozdělaný nějaký velikonoční kokosovosojový jogurt, marmeládka, tak se jdem najíst. Koupili jsme před pár dny tyhle ty vystřihovánky v papírnictví, koukali jsme teďka, že mají i různý jiný témata. A mě se nejdřív toho kupovat jako nechtělo, že vystřihovánky, ale přijde mi to docela hezky promyšlený a opravdu pěkný. A jsou k tomu ještě i takhle samolepky, takže ty děti pak můžou ty dinosaury ozdobit úplně jak chtějí, vybarvit a jsou to opravdu takový jako příjemný tvar, že se to asi dobře stříhá. Přijde mi, že stříhání Nelinku ji uklidňuje a pak se to ještě různě jako skládá a může se to nějak slepovat a tak. Takže to je jenom takový tip, jestli vaše děti taky rádi stříhají, tak tohle se mě opravdu moc líbí. Dneska jsme stávali všichni tak o hodinu až dvě dřív než normálně, nevím, jestli to mohl ten úplně co k ránu byl, ale prostě to dneska nějak vyšlo, takže to bude dlouhý den, já mám teda spoustu stříhání, editování a úpravy fotek, takže se pustím do toho. Ať to odsejpá. Kdyby jsme si udělali takovouhle bowl, máme tam kinou, fazole, tofu, takový to halomy od veggie steaku, máme avokádo, oříšky, zeleninu, kimči, prostě všechno možný, protože odpoledne budeme asi grilovat, tak jsme si říkali, že na oběd zvolíme něco lehčího. Ty burgery, který budeme za chvilku mít a celkově ta grilovačka je v rámci focení pro klienta, takže to je pro mě takový nejnáročnější, když to je ještě mimo domov, takže už tady mám zbalený asi 3 tašky věcí, co sebou potáhnu a doufám, že to nějak zmáknem a i se dobře najím. U tačky už je zahájena plavková sezóna, tak co, kolik to má?
No fakt 21, tak bude to o tu žilí, Nelly. Já jsem se ani nebrala plavky, protože jsem si říkala, že jsem taková zmrzlená. Jsem úplně hotová, nic vám nestihla natočit, protože jsme těch fotek vyfotili asi miliardu. A teď konečně je zasloužená odměna. Takže dneska burger k večeři. Dneska máme k obědu dušenou mrkev s hráškem. Je to poslední zelenina z mrazáku, který se snažíme víc, abychom mohla odmrazit. Takže nejenom, že na to mám chuť, ale ještě to má takovejhle vyšší smysl. To bylo asi divný slovní spojení, ale nevím, prostě mi to takhle nějak přišlo. Dneska venku prší od rána, furt v kuse. Já teda jsem upřímně ráda, protože už jsme neměli dešťovku na zalívání na zahrádce a za druhý konečně můžu v klidu sedět u počítače a není mi z toho smutno, že bych radši byla venku, takže dneska chci celý den prostě trávit fakt stříháním, editováním, všechno udělat, protože další dny má být zase hezky, tak je pak využijem nějak aktivněji. Dávám si tady k tomu i tempeh, to jsme měli taky v mrazáku, protože jsme to jednou stihli nějak sníst a překvapivě úplně stejně dobrý, takže jenom takový tip, kdybyste někde nestíhali sníst nebo je viděli někde v nějaký velký slevě. A taky trochu humusu jsem si k tomu dala. Máme další pauzičku svačící a děláme smutíčko. Měli jsme 2 hodiny zralý banány a zbytky nějaký ovoce v mrazáku. Tady to je mango, tam přihoníme. A možná tam dáme ještě trošku malin. Dáme tam ještě trošku arašidového másla. Třeba. A protein. Přidáme mlíko a rozmixujeme. Dobrý, co? Přestalo pršet a je docela příjemně venku a mě už byla hlava celý den sedět u počítače, tak jsem začala sázet račátka i tady ven na balkon, tak mám první truhlík a jdu se pustit do druhého. Mám jenom mobil, takže ten zvuk bude asi hrozný, ale úplně jsem se zaznamenala tuhle chvíli, kdy jsme zašli s Megankou projít. Natrala jsem si první luční kytičku, viděla úplně nádherný západ sluníčka. No a Megan, můžeš počkat, do teďka šla jako hlemíšť, tak teď se zase budu zastavovat a kochat já, jo? Pomalu, Meganko. Dneska ovesná s čokomaru a s posledním ovocem i z mrazáku, takže už máme prázdno, můžu ho konečně vyčistit. Konečně nadešel ten čas a mrazák je odmražen. Vždycky, když začne vykukovat tady ta mřížka nahoře, tak je to dobrý znamení. Mám radost, že už to mám za sebou. Dneska jsem konečně všechno rozdělený dodělala. Vyeditovala, sestříhala, odevzdala. Tak to ze mě spadlo, protože jsem tam tolika měla rozdělenýho spoustu. Tak z toho mám radost. Trošku jsem tady teďka zahrádkovala, jen tak jsem přidělala ještě ty papriky a včera nějaký rajčata jsem dělala k tyčkám a tak, protože jsem to včera dělala tak narychlo. A ještě mi tam teda pár sezeniček zbývá, co chci dát na záhon, tak to udělám asi dneska večer. My se teďka s Nelinkou chystáme na kolo, protože je krásně. Já bych si chtěla jako zaběhat, zkoušela jsem to včera s Megan, ale moc to s ní nešlo a Nelča má už na tom kole to tempo dobrý, takže to by mohlo být fajn. Jinak už se s váma chystám rozloučit a končíme vlog podobně, jako jsme ho začali. Nakrájeli jsme si tady melon, ještě než vyrazíme. A já jsem vás jenom chtěla poprosit, pokud se vám video líbilo, tak mu dejte like, napište třeba nějaký komentář, pomůže mu to v dosahu, aby se to ukázalo třeba nějakým novým lidem a je to myslím taková maličkost, že pokud se vám líbí, tak tohle udělat. A já se s váma moc ráda uvidím u dalšího videa, nebo se s váma potkám na Instagramu a tak. Tak se mějte moc hezky a doufám, že nás čeká spoustu krásných dalších dnů a vy si je užijete. Mějte se hezky. Ahoj.